Čau, já jsem David, ty sleduješ The Mac a právě jsme na akci Hypno Opener 2017, na který hraju, to bylo promo, a pojďte se s náma podívat, jak to tady vypadá. Budem spolu dolů, máme tu, budem spolu dolů, fucking bůh, budem spolu dolů, polep chodník, 808 moje crew, budem spolu ven, ukážu ti gang, pakujem ty věci, fucking tape, budem spolu v noci jebat game, fakujem ty mrtky, máme nejlepší shit, nemluvíme s nima, fucking rule. What do you think about beef between Hugo and Vladimir or Hypno X Big Boss? The beef between Big Boss and Hypno 808, I think it's good for the culture of hip-hop in Prague. It's good, I need Vladimir to get on the mic and respond. Because right now Hypno 808, yet no, Big Boss Masnula, vish. So, já potřebuješ Vladimir, dělej do studia, vole, clap back. And you know, this is it. You know, Biggie Tupac, the beef, Meek Mill, Drake, the beef, keep it music. OK, tak proč jste si pro Hypno vybrali zrovna tohle místo? Je to kousek od Prahy, je to super place tady, funguje to, byli jsme tady minulý rok už a všechno bylo skvělý, tak proč to neudělat znovu? Super, s Igorem vám vyšlo album Voodoo Rap. Můžeme čekat nějaký solový projekt od tebe třeba po tomhle? Jo, makám na solovém albu teďka, v současné době je polovina zhruba natočená a bude se dotáčet druhá půlka během následujících pár měsíců a bude to ven. Skvělý. Nemůžu se nezeptat, co říkáš na to mezi Hugem a Big Bossem, mezi váma a Big Bossem celkově? Chápu. Hele, tu věc samozřejmě sleduju, ale mám na to nějaký svůj osobní názor, ale nebudu se k tomu jako veřejně jak vyjadřovat. So we need Vladimir to respond and it's good for hip-hop. But I don't want to get violence because, you know, I'm from Congo. 7 years, I have AK-47, my nigga. So if it's violence, we get violent. But I hope it's just music, good for the fans, and to tell the truth, I hope one day Hugo Talks and Big Boss, they work it out. Tak moje úplně první otázka na tebe je, proč se Hypno koná zrovna tady a ne někde v centru Prahy nebo někde úplně blízko u Prahy, proč to zrovna tady? Tak chtěli jsme najít nějaký jiný místo, který netradiční, tak náplavka už je provařená a hledáme nějaké alternativy, aby lidi z Prahy mohli vypadnout někam jinam a ty lidi z okolí z Česka, aby mohli do Lipčic, když nemají třeba rádi Prahu jako alternativa, protože v Praze se furt koncertuje a tak. Super. Jak jste spokojený s návštěvností třeba oproti loňskému roku? Tak je to trošku víc lidí dorazilo. Myslím, že ty samý lidi, co tady byli loni, tak dorazili, plus jejich fans. Naši fans noví, je to pega prostě. Čím to je, že jste do toho zainteresovali Sense a Morise jakože noví lidi? Jasně, Hugo vyzval prostě Heads, napsal lidem na Instagramu, že ať mu pošlou tvorbu. A bylo fair, že vybral prostě 3 jeho top MCs a ty tady zabili show. Myslím, že v pořádku. Dobrý, nice. A poslední otázka, na kterou se nemůžu nezeptat. Co na to říkáš mezi Hypnem a Big Bossem, mezi Toxem a Vláďou? Odcházím z Big Bossu. Skvělý, dík. Všichni odcházejí z Big Bossu. That's all for me. That's it. That's it? Yeah, let me do a drop for you. Yo, what's up, it's your boy Hugo Kafumi, and right now you're checking out the Mac. Biggest motherfucking TV show. Radio reporters in the city. You better remember this shit. The Mag. Thank you so much.